Tomáš Macháč se tady úspěšně kvalifikoval do hlavní části na turnaji v Říčanech, když porazil ve dvou setech českého krajana Michala Franka v poměru 6-3, 6-1. Tak Tomáši, gratuluju, a jak jste to viděl, ten zápas? Dneska ten zápas s Michalem jsem věděl, že to bude těžký, protože jsem s ním hrál v létě, to byl taky těžký zápas. No a dneska jsem nezačal moc dobře, necítil jsem se dobře na kurtě. No a breaknul jsem mu na 3-2, myslím, pak jsem si prohrál servis, takže to mi trošku mrzelo. No a pak jsem ho breaknul znova, dohrál jsem ten první set a klíčový bod byl ten ve druhém setu, když to bylo nějak 2-2, tak jsem mu breaknul a bylo to těžký game, takže jsem to zvládnul a jsem rád, že už tady stojím. Říkal jste, že jste čekal, že to bude těžké, tak čem to teda bylo těžké, nebo jestli to teda bylo těžké? Tady ten povrch je takový nepříjemný a Michal dobře servíruje, chodil na síť, dneska to jsem nečekal, no a bylo hrozně těžký prohodit, tak to bylo těžký. V prvním setu tam vlastně breakl soupeře v sedmém gemu a pak jste uhrál už zbývající míčky, tak jak jste tam viděl ten závěr toho zápasu, no co tam rozhodlo? Tak já jsem docela dobře returnoval, servis mi taky nějak moc jako nějak nešel, ale mezi hra nebyla vůbec špatná, no, tak jsem to nějak dohrál. Dneska to nebylo úplně optimální, jak jsem čekal, ale jsem rád, že jsem to vyhrál 6-3, 6-1 a stojím tady. Co ten druhý set, co tam bylo jiné oproti tomu prvnímu, tam už jste to, dá se říct, ovládl? Tak tam myslím, že to bylo nějak 1-1, teď nevím, jestli super servíroval. No a tam jsem ho podle mě, nevím, kdy jsem ho breaknul, ale tam jsem špatně servíroval ten druhý set, takže jsem rád, že jsem to zvládl nějak 6-1, ani nevím jak. Jak hodnotíte tady tu svůj účast v kvalifikaci? Odehrál jste dva zápasy proti českým hráčům, oba dva nebyly nějak moc dlouhé, tak asi spokojeno se svojí hrou? Jo, jsem spokojený, teď mám docela hodně vyhraných zápasů, to jsem rád, že hraju furt a zatím musím zaklepat, že zranění žádný není a budu rád, když co nejdůl budu pokračovat na tom turnaji. Už jste teď trošku tak nakousnul, postoupil jste do hlavní části, v Říčanech je tady docela silné obsazení, tak jaké máte cíle tady? Tak jak minulé semifinále, vejš, samozřejmě, to jsou takový, tam se už docela hraje, tam se hrajou dobrý zápasy, z začátku to bude náročný, podle mě tady na tom povrchu, nebude to určitě jak v Milovicích, protože tady se bude víc servírovat a bude to další podle mě tady. Tak jo, děkuju a gratuluju.